Pražská vyšší odborná škola cestovního ruchu sídlí již 12 let v Praze 7. Vedení školy spolu se studenty zde v rámci studií pořádají zajímavé akce pro širokou veřejnost. Vedle výletů a komentovaných procházek se velkému zájmu těší nejen virtuální zájezdy a přednášky, ale také skutečné zájezdy do zajímavých míst České republice a sousedních zemí. Většina zájezdů je pro místní občany zcela zdarma. Příkladem je nedávný zájezd do jihočeských Holašovic a Písku, na kterém nechyběla ani kamera TV Praha 7. Naše škola již působí od 92. roku a jsme okolo 12-13 let tady na Praze 7. Já jsem se podílela na zájezdu do Holašovic a Písku se studentkami. Myslím, že se ten zájezd podařil. Studentů na naší škole je okolo 300. A samozřejmě se snažíme v rámci předmětů dělat různé zájezdy a akce, nejenom pro školu, ale především tady pro obyvatele Prahy 7, protože si myslíme, že studenti jednak potřebují praxi, ale je to také proto, že jsme škola na Praze 7, aby jsme mohli oslovit veřejnost na Praze 7. Tak vzniká řada akcí, nejenom zájezdy, ale také v metodice průvodcovské činnosti. Oni provázejí po Praze nebo mají virtuální zájezdy, kdy se učí o různých zemích, jako v rámci cestovního ruchu, co by mohli nabídnout a tak dále. Virtuální zájezdy, to jsou zájezdy, kdy v rámci komunitního centra pořádají naši studenti, včetně vyučujících, takovou procházku virtuální, třeba po Číně nebo evropských nebo mimoevropských zemích, to znamená třeba teď jsou v kurzu Arabské Emiráty. Co se týká výletů, se týká, že se vyjíždí samozřejmě do různých měst v České republice. Připravujeme už i další zimní semestr a tam budou další akce pro veřejnost. Soustředíme se nejenom na české země, ale i do zahraničí, do Polska, Rakouska nebo Německa. Jsme samozřejmě rádi, že obyvatelé Prahy 7 se nám přihlašují na tyto zájezdy. Myslím si, že i oceňují to, že jednak je to zdarma ten zájezd a jednak, že ty studenti jsou opravdu velmi dobře připraveni. Tak účastníci vždy po zájezdech se vyjadřují, musím říct, opravdu kladně. Těch děkovných mailů i dopisů, nebo dokonce i do Hobuletu někteří napsali poděkování studentům, tak nejenom to potěší pana ředitele a nás kantory, ale potěší to především ty studenty. Pořádáme v každém semestru v rámci metodiky průvodcovské činnosti, což je předmět, procházky Prahou, procházky po Praze 7. Můžou se přihlásit nejenom obyvatelé Prahy 7, ale i ostatní obyvatelé Prahy, kteří mají zájem o kulturu, kteří mají zájem o různé památky. Praha 7 je samozřejmě secesní krásná, takže tyto věci jsou tady možná k dispozici. Chystané akce, které budou i nadále pro veřejnost zdarma, zajistí škola jako doposud vlastními silami a prostředky bez příspěvku městské části Praha 7. Bylo to moc krásné, všechno nám vysvětlili a jsme moc spokojení, bylo to moc hezký. Děkujeme. Jo, na jízdu králů.